Bohužel. Jo, já tam dojdu. On už jde, táta. Máš pod strom. A co ta kamera? Nebo jsem mohla jít na tribunu? On super. No, čau. Čau. Yeah.
Vai, vai, vai!
třeba. Thank you.
si ho nadělo! Od tady si jde, hej! Takže bude mít, tady je volné ještě! Udělej s těma hráči, bude mě až do konce! Bude ještě jeden, hej! Hey!
Thank you.
odlajni, pojď, jo. Hej, pojďte se zvednu, dělej. Koukej. Jste blíž? Hej, Jaro. Daleko. Vylez. Vylez.